Yeah. Hey. Já tak rád dělám hity a celý můj gang taky. Od té doby, co to mám doma, je to všechno v píči. Nahrávám to fakt netka, je jedno kolik hodin. Espressa k tomu redka, jede se striktní volen. Krize kozy, no kizy, mama I'm coming home. Tak baby get low, tak baby get low. Dream on, jak Aerosmith a mrtky chtěli kurvit bys, ale bohužel jsme nejnal tady. Jsem krej jako Ari. Ulala, Casanova Bulgária, píčo jsem to pořád já, protože v hlavě mi mrdá. Říkám no a, asi je to i pravda, ale I don't give a fuck. Nice trip, fantastic, zakouřenej celý byt, jsem ze strašnic z Atlanty, tady se fakt nevolaj fake. Já dělám si co chci, ty si mluvíš shit, baby tajtik a baby tajtik, jsem flair jako Rick, jsem flair jako Rick a baby tajtik. Nice trip, fantastic, tenhle track je strašně lit, s plebodem jsme fakt parchanti, hanební čuráci. Ukážu ti trik, jak vydělat cash, víc líp než teď a konečně mý back, prostě my chains, nesunu vám to, strašně jako bass, a strašně jako bass. Slyšte lidé tohoto světa, zdraví vás zbranický bůh. V ruce má tu elko a na krku 500 000. Jenom si rychle shrneme fakta. 2 Litr Boys, nejlepší klik v zemi.